Když se vrátím o rok zpět, tak nyní jsem úplně někde jinde. Někdy ty malé krůčky člověk nevidí, ale když se vrátí jako v delším čase, tak je potom překvapen, co vlastně se stalo, co se s tím projektem událo a kde je teď. Pavla vnímám jako úžasného mentora, vizionáře, který je o několik kroků dopředu před naším trhem. Pro mě je důležité se s takovými lidmi potkávat, je to hodně inspirativní a sama jsem překvapená, jak jsme tady opravdu intenzivně pracovali a podpora, kterou tady člověk dostane, je nevyčíslitelná. Přináší mi možnost být v komunitě lidí, kteří dělají vlastně stejné podobné věci jako já. A takové to sdílení, co pomáhá jednomu, co nefunguje, to si myslím, že ten biznis posouvá na jiný level. A samozřejmě mentor Pavel Říha, ten je strateg, strategie, cesty zákazníka a tak dále, aby to všechno fungovalo, aby ten biznis rostl, tak to je k nezaplacení.